Istanbul, 1997. Dobré ráno. Dobré. Sklidili ho? Ale horko, těžko, to vy jste ho prý zabásnul. Co se to tady děje? Ejšan, je v pořádku? Ať mi někdo něco řekne, já se fakt zblázním. Je. Posaď se. A uklidni se. Dáš si? Ne. Proč jste mě vlastně zavřeli? Měl jsem tam jednoho kamaráda, došlo snad k nějakému omylu, nebo tak? Správně. Ale s tím si nelám hlavu. Přečti si noviny. Dělej. Jaké noviny? Dostal jsem pendrekem. Několik hodin jsem, nikdo nepřišel, nikdo nic neřekl. Teď si mám číst noviny? Přečti si je. A pěkně nahlas. Včera ráno kolem 5:00 došlo v herně hotelu Sezgin k téměř filmovému přepadení. Při přepadení... Jen pokračuj. Při přepadení byl zabit člen místní ochranky. Na základě oznámení dopadly už necelé 2 hodiny počinu bezpečnostní orgány pachatele v domě, kde se ukrýval. To nemáš žádný svědomí? Tak mluv. Nemáš svědomí? Co? Nerozumím. Šš, zůstaň tam. Seď. A už buď ticho. Tak. Pozor. Mám pro tebe 2 hrozně důležité otázky. Buď na ně odpověz, nebo vůbec neotvírej pusu. Tam se. Tak zaprvé. S kým jsi to provedl? Za druhé, kde jsou... ty peníze. Ale já nic neudělal. Promiň. Nezlob se. Ale u nás se kupání a fackování nepěstuje. Jsou z toho problémy na ošetřovně. Ale podívej na tohle. Nezůstane ani stopa. Tak mluv. Komplic! No! Kdo byl s tebou? Co? Stávej! Řekl jsem ti vstaň! Stávej! Stávej! Neslyšíš? Stávej!
Vstávej. Proč? Jdeš k soudu. Thank you.